Zase, zlato je jako každá jiná věc. Směníte krypto za zlato, musíte zdanit realizovaný zisk. A co se týče osvobození v případě zlata, tak stejně jako u všech jiných movitých věcí v České republice, pokud je neprodáváte v rámci podnikání, ale jste v té kategorii správa vlastního majetku, tak prodej movitých věcí je osvobozený od daně. To znamená, i zlato je movitá věc a máte osvobozeno.